pokora a pravda. To je biskupské heslo, které si vybral a celý život se jim řídí pan biskup Václav Malý, můj dnešní host. Pane biskupe, děkuji, že jsem mohl přijet sem za vámi na arcibiskupství pražské. Tak to je pěkné, že jsi za mnou přijel, já tě tady pěkně vítám. Hovoříme spolu v pracovně, kde jsem prakticky každý den, pokud nejsem tedy někde mimo pražské arcibiskupství. Já vlastně jsem o vás mluvila i hodně mezi lidmi nevěřícími, jak věřícími, tak nevěřícími. A všichni vás teda velmi uznávají, jak nevěřící, tak i věřící. Je, to je lichotka. To se mi ani nechce věřit. Samozřejmě, že mě těší, když lidé naslouchají to, co jim chci sdělit, ale ne všichni přirozeně mají otevřené ucho, ale člověk tady není proto, aby pořád jenom si říkal, všichni musí poslouchat, je důležité, aby se s lidmi setkal, aby se snažil mluvit to, co opravdu něm je, nic jako nepředstíral. A samozřejmě, kdo si potom z toho něco vezme, to už záleží na každém z nich. Vnesete jméno Václav jako patron naší české země. Toto jméno je moc krásné, mě se taky moc líbí. Ano, svatý Václav, to je taková významná postava. Na počátku našich národních dějin byl to zodpovědný vladař, který se snažil vidět konkrétní lidi, nejen ty bohaté, nejen ty mocné. Zároveň se snažil pomáhat těm, kdo byli v nouzi, nebo kterým se ubližovalo. A ti, kteří dělali nepravosti, také se snažil skrotit. A právě toho potom stálo taky život, protože těm se to nelíbilo. A zároveň to byl muž, který byl na svou dobu velmi vzdělaný, dokonce se naučil latinsky, někteří říkají, že dokonce i řecky, takže na svou dobu to bylo jedinečné, protože tehdy velká část vladařů, knížat neuměla ani psát, natož aby tedy uměli cizí jazyky. A to svatý Václav uměl. A co bylo důležité, byl to zbožný muž, který neměl na zřeteli tedy jenom to, jak zvládnout to své knížectví, ale dovedl také podporovat stavbu kostelů a zároveň podporovat ty, kdo hlásali evangelium. Takže jeho význam je veliký a je dobře, že naše národní dějiny na počátku mají také postavu svatého Václava. Tady vlastně tady máte kostel svatého Víta, Václava a Vojtěcha. Výborně, tak jsi to dobře připravil. Ano, ta katedrála je tady nedaleko arcibiskupství a právě ty ostatky svatého Víta byly přineseny do Prahy za vlády svatého Václava. A vlastně vy máte i klíč od korunovačních klenotů a tam jsou takové věci, které třeba svatý Václav měl, jako je koruna českých králů a takové věci. Ano, žezlo, tyto takzvané korunovační klenoty jsou uzavřeny a při výjimečných příležitostech se vystaví, aby je mohli lidé vidět. Já jsem jeden tedy z klíčníků, to znamená, že já sám se do té místnosti nemohu dostat, ale když se sejde těch 7 klíčníků, tak se otevřou ty dveře a jde se pro ty korunovační klenoty. Já si toho velmi vážím, je to pro mě veliká pocta a ten jeden klíč mám propůjčen, nikoliv ho nevlastním, protože jsem probošt metropolitní kapitoly právě u katedrály svatého Víta, Václava a Vojtěcha. A vy jste také za doby v sametové revoluci jste byl moderátorem občanského fóra. Ano. V listopadu 1989 jsem stál na tribuně a moderoval jsem ta setkání, to znamená, že jsem uváděl ty, kteří něco chtěli říci tomu velikému množství lidí. Takže to bylo velmi zodpovědné a jsem rád, že se to zdařilo. I když musím říci, že jsem zároveň měl strach, ale ten strach na mě nebyl vidět a to jsem velmi rád, protože kdybych ukázal, že jsem nervózní, tak přirozeně by se to také mohlo potom nedobře objevit i v myslích a v klidu těch lidí. Ještě se vrátíme k vašemu dětství. Provedl jste někdy nějakou klukovinu, když jste byl třeba v mém věku, za kterou rodiče na vás nebyli pyšní?
No tak samozřejmě s klukama jsme dělali taky všelijaké hry a hlouposti. Já jsem vyrůstal na pražském předměstí, takže jsem byl zároveň ve velkém městě, ale na venkově, takže jsme chodili třeba někdy krást třešně. Tak to já se přiznám, že to zrovna správné nebylo a hlídali jsme, aby ten pán, který vlastní tu zahradu, aby tam nebyl, nebo jsme někdy po sobě házeli taky kameny, nebo jsme bojovali na dvě party, jedna proti druhé. Takže ty obyčejné klukoviny, myslím, že mě neminuly a jsem rád, že jsem prožil takové dětství, ale snažil jsem se, abych někomu úmyslně neublížil. To znamená třeba, abych ho zezadu nenapadal, neškrtil, protože to jsem pokládal za nečestné, ale mu pár jsem dělal. Ano, já jsem se dočetl, že vy jste někdy dostal i za to výprask od tatínka. Výprasku jsem dostal hodně od tatínka, protože jsem byl takový divoký kluk, ne záludný, ale divoký, a nebylo se mnou lehké pořízení, takže občas tatínek vzal rákosku a přes nahou zadnici mi dal. To dneska, kdyby se řeklo, tak se řekne, to je ubližování dětem a tak, ale já jsem věděl dobře, za co jsem to dostal a jsem tatínkovi vděčný, že se mě snažil vychovat k tomu dobrému. Vy jste se o rodiče strádal až do jejich odchodu? Ano, já jsem s rodiči byl až do jejich závěrečné etapy života, protože jsem to cítil také jako svoji synovskou povinnost. Rodiče mě vychovali, postavili mě na vlastní nohy a tak jsem se jim snažil alespoň odplatit, že ve stáří jsem jim trochu pomáhal finančně a pokud možno také pomáhal, aby ten jejich život byl snadnější. Máte taky, tak myslím, tři sourozence. Jaký máte s nimi vztah? Já mám tři sestry. Vztah jsme měli vždycky velmi dobrý. Nemluvili jsme si do života, respektovali jsme život každého z nás, ale zároveň jsme se rádi setkávali a do dneška se rádi setkáváme. Jedna sestra už nežije, druhá sestra už je teď v karitním domově a třetí sestra je daleko v Libanonu. Takže já se teď vidím v podstatě jenom s tou sestrou, kterou navštěvuji v tom charitním domově. Ta sestra z Libanonu dosud přijížděla tak jednou za rok nebo jednou za 2 roky, tak doufám, že ji zase v dohledné době potkám. To je velmi od vás pěkné. Já mám taky velmi rád staré lidi. My hodně často s babičkou, s mámou a se sestřičkou Eliškou jezdíme do LDN-ek a nemocnic navštěvovat staré lidi. Hodně mě teda překvapilo a mrzelo, když jsem slyšel od jedné paní, že měla, já nevím, tak 8 nebo kolik vnoučat a říkala, že ji nechodí vůbec navštěvovat. To je tedy smutný případ, já se s ním také setkávám. A bohužel je mnoho starých lidí, kteří jsou osamoceni, které nikdo nenavštěvuje a kteří jsou velmi rádi, když vůbec někdo je pozdraví, někdo si jich všimne. Tak to tě musím pochválit, že se snažíš tedy myslet i na tyto lidi, protože to patří tedy k takové kultuře dobré, vyspělé společnosti, nejen která se má dobře hmotně, ale právě která také pamatuje i na ty, kdo už třeba nemají moc sil, nemohou pracovat a přesto ty lidé mají svoji důstojnost, protože hodnota, důstojnost člověka se odvíjí od toho, ne kolik toho má nebo co znamená, ale právě jaké dovede navázat vztahy. A mnohokrát mě to až velmi dojme, když s těmi starými lidmi osamocenými se setkám, jak jsou srdeční a jak se třeba zajímají o záležitosti, které jsou ve společnosti a nemyslí jenom na sebe. Takže pro mě je to velmi, velmi užitečné a poučné a dokonce i radostné. Mě to taky často dojme. A třeba včera mě ještě bylo velmi smutné, když jsme včera vystupovali z metra a tam normálně ležel starý pán, teda nevím, jestli byl starý, ale prostě tam ležel pán, který tam je a on vlastně tam byl nějaký, možná měl mozkovou mrtvici nebo něco, tak prostě všichni kolem něj procházeli. Nikdo si ani nevšiml. To je prostě bezohlednost lidí. No to je velmi varující. Já jezdím velmi často městskou hromadnou dopravou, jezdím pražským metrem a zjišťuji, jak si nevšímá jeden druhého,
jak jsou často všichni ponořeni jenom do mobilu, nebo mají sluchátka na uších a vůbec si tak jako nevšímají, co se děje okolo nich. A s tím jsem se také setkal, že někdo třeba by potřeboval pomoc tašku. Jo, jsou třeba někteří starší lidé a teď člověk ví, že ten člověk je unavený, no tak jako mu nabídnu a řeknu, já vám tu tašku vynesu, samozřejmě nemohu s ním třeba potom domů, ale ukázat dobrou vůli a to někdy teda bohužel chybí. Ale nechtěl bych, aby to tak vyznělo, že všichni lidé jsou nevšímaví. Zase se setkávám i s lidmi, kteří si dobře všimnou, když někdo něco potřebuje. Jsme nedávno taky udělali, pán starý nastupoval s dvěma těžkýma taškama do tramvaje, normálně všichni, tam bylo hodně jako studentů, mladých lidí a ti byli prostě zanořeni do těch mobilů a sluchátek. A jediný, my jsme mu prostě nabídli, že mu podržíme ty tašky. A pak, pak bylo takové veliké štěstí, že on vystupoval na stejné zastávce, co my, tak jsme mu zase mohli pomoct. Tak to tě jenom ctí a prosím tě, vydrž. A i když se třeba setkáš ve svém okolí s nevšímavostí, tak buď ty tím, který si všímá toho, jestli někdo ho potřebuje. A myslím, že ono potom v životě to člověku bude odplaceno mnohem a mnohem větším způsobem, i když třeba v jiný čas. Takže za to já ti chci pěkně poděkovat. Děkuju. Vy, pane biskupe, vlastně hodně a jezdíte do zahraničí a pomáháte lidem neprávě trestaným. Já jezdím do zahraničí, abych navštívil lidi, kteří trpějí, kteří jsou třeba pro následování pro svoji víru, pro následování pro své názory a žijí potom ve velmi svízelných podmínkách, často tedy i podmínkách hmotných, ale především, že jsou pod stálým tlakem. A já to cítím jako svoji takovou povinnost, protože v minulosti, když jsem byl také utiskován, tak mě vždycky potěšilo, když někdo ze zahraničí si vzpomněl a třeba i mě navštívil a řekl, já o vás vím, tak se to snažím těm lidem oplácet a proto podle možností se rozhoduji do některé země, kam pojedu, abych tyto lidi navštívil. Vy jste byl vlastně taky neprávě trestaný za doby komunismu. Ano, já jsem vyjádřil své názory, které tehdy se veřejně neříkaly, nebo ten, kdo je říkal, tak potom musel počítat s nějakým postihem, že třeba byl vyhozen z práce, nebo že nemohl studovat. Já jsem byl knězem, kaplanem v jedné farnosti a potom jsem ztratil právě v důsledku toho možnost veřejně působit jako kněz. Ale přesto bych to i dnes opakoval, protože si myslím, že je důležité, aby člověk říkal jemným, taktným, ne hrubým způsobem pravdu, o čem je přesvědčen. A vy jste tam vlastně byl vězněný, jak jsem se dočetl, se třema vrahama. Jaký to byl pocit? Byl to takové, že jste se jí trochu asi bál? A bylo to vlastně nějaký poučné? Přirozeně, že mě to příjemné nebylo, že jsem měl strach, protože to byli tři muži, kteří se dopustili násilí. Já vždycky seděl teda jenom s jedním, pak mi dali zase toho druhého. Ale naučil jsem se právě přijímat toho člověka takového, jaký je. I když ten jeho čin byl odporný, tak na druhé straně pořád to byl člověk a snažil jsem se, abych tím člověkem nepohrdal, abych si neřekl, no já jsem lepší, já jsem se žádné vraždy nedopustil a co tenhle ten člověk. A to mi tedy velmi pomohlo a pak mi to pomohlo v tom, že jsem se naučil modlit. Protože takhle, když jsme tady, tak se najdeme někoho, kdo věří jako my, sejdeme se v kostele, sejdeme se při modlitbě s někým, tam taková možnost nebyla a tak jsem se tam naučil opravdu jako modlit k Pánu Bohu a dovedl jsem nějak tak v sobě probudit důvěru, že Pán Bůh o mě ví. K těm modlitbám. Vy jste tehdy, když se pan představitel veřejné bezpečnosti na Letenské pláni šel omluvit lidem a říkal, že se už nikdy nestane, aby proti sobě v této zemi lidé stáli. Vy jste tam vlastně tehdy pronesl prosbu o modlitbu Otčenáše. Já jsem to viděl v záznamech, bylo to od vás velmi pěkné. Jej, to už je dávno, to už je před 30 lety, ale přirozeně si na to pamatuji.
Já jsem velmi ocenil, že ti dva policisté měli vůbec odvahu předstoupit před tak velkým množstvím lidí a omluvit se za ty své kolegy, kteří se dopouštěli násilí na Národní třídě v Praze. A když tedy oni žádali o omluvu, odpuštění, no tak jsem si říkal, tak je nejlepší na to reagovat tím, že vyzvu k modlitbě, protože tam je odpuštění, odpuštění, odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A ku podivu tedy ty lidé to přijali, i když většina z nich ten očenáš neznala, ale já jsem velmi tedy byl zasažen, že ti lidé se snažili opravdu tu modlitbu vnímat, ani znali její slova. A to byl takový opravdu velmi silný okamžik, i když musím říci, že jsem zase trochu měl strach, jestli to vyslovit nebo ne, protože to bylo něco tak jako neočekávaného, že jsem nevěděl, jak ty lidé budou reagovat. Mm-hmm. A vy jste vlastně taky podepsal společně s panem Václavem Havlem chartu 77. No, tak si jednou přečti, co v té chartě bylo, ano. To byl takový dopis, ve kterém se mluvilo o tom, kolik nespravedlností tehdy se dělo proti různým lidem v různých oblastech společenského života. Mluvilo se tam o to, že lidé, kteří vyznávají svoji víru, tak potom mají těžkosti a podobně, že je to proti důstojnosti člověka, proti jeho právům. Takže já jsem ano, tento dokument podepsal čele tedy té skupiny, takovou výraznou osobností byl právě zemřelý pan prezident Václav Havel. Takže já jsem přes tuto chartu se s ním osobně seznámil a pak jako mnoho let jsem s ním spolupracoval. Vy jste totiž byl teda ten moderátor občanského fóra, já jsem viděl na dokumentech ještě, že vy jste tam vlastně pak společně s nějakou paní překladatelkou něco říkal. Je mi ne. To už ani nevím, jo, to je takový ten vtipný příběh, tam byla nějaká anglická novinářka a protože tam za námi byly také televizní kamery cizích televizních společností a bylo tam spoustu kabelů, tak ona o jeden ten kabel zakopla a teď mě tedy chytla za kalhoty a začala mi je stahovat neumyslně. A já zrovna tedy něco chtěl říci těm shromážděným lidem, tak to jsem se opravdu hodně tedy zapotil, protože ona začala jako říkat, Father, otče, otče, my už jsme se předtím tedy znali, dělal jsem s ní nějaký rozhovor, naštěstí to dopadlo tak, že se vzvedla a že mi ty kalhoty zůstaly tam, kde měly. Je srandovní. A co teďka prožíváme takovou těžkou dobu koronaviru. A co byste teda řekl lidem teďka v této době? No tak především, aby lidé si všímali také těch druhých. Ano, jsme vnějšně omezení, teď nebudou dokonce koncerty, nebudou divadelní představení, nebude se moci do bazénu, budou zrušeny různé zábavy, ale to neznamená konec života. Zase budou mít lidé více času se třeba navzájem navštívit nebo někomu zatelefonovat, někoho potěšit a nebo taky se zamyslet sami nad sebou. Tak dosud jsem žil, co jsem udělal dobrého a co bych mohl ještě udělat dobrého nebo co bych mohl ve svém životě zlepšit. Tak já myslím, že tahle ta situace, která není úplně příjemná, takže nás může vést k tomu, abychom měli blíž jeden ke druhému. Tak to já tedy chápu tuto dobu, taky mě to zrovna nebaví, těšil jsem se, že budu chodit na koncerty, já mám rád divadlo, těšil jsem se, že se potěším nějakým pěkným uměleckým zážitkem, no ale přece život jde dál a není konec. A já myslím, že bychom se neměli nechávat jenom tak sužovat strachem, co bude, ale říci si tak, teď tady jsem a co mohu pěkného udělat, koho mohu třeba navštívit nebo koho potěšit. Je to jednoduché. Mm-hmm. Vy jste byl vždycky velmi statečný. V čem bychom teďka mohli být statečnými? No tak statečnými být především tím, že člověk nebude pořád mít strach, nebude pořád otvírat jenom sdělovací prostředky a poslouchat, co se jako děje ohledně toho koronaviru. Nenechá si zatemnit
celý život jenom tím, že tady je koronavirus, ale že tady se děje a může být spoustu pěkných záležitostí. No a statečnost, myslím, především je v tom, že já překonám svůj strach. Že člověk má strach, to je pochopitelné, já ho taky mám, ale zároveň mi naplňuje celý můj život. Že mohu jako udělat něco pěkného, v tom myslím, že jako statečnost překonat tedy ten svůj strach, překonat svoji lenost, pohodlnost a říci si, nejsem na světě sám, jsou ještě další lidé a jsou třeba na tom hůř než já. Uh-huh. A mohli bychom si teďka nakonec rozhovoru pomodlit Otčenáš, jako to bylo tenkrát na Lezenské pláni? Ano, aby jsme tohleto dokázali, tak já vždycky, když se rozhodu k nějakému kroku, tak se přirozeně pomodlím, aby to byl dobrý krok, aby to bylo činěno s dobrým myslem. Tak to jsem rád, že jsi k tomu vyzval, tak se rád pomodlím s tebou ten Otčenáš. Otčenáš, jen si na nebesí, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť to je království i moc i sláva na věky. Amen. Tak to bylo nádherné, když jsme se teďka takhle pomodlili. Pane biskupe, moc děkuji, že jste se mnou udělal tento rozhovor, bylo to s vámi tady báječné a spousta věcí jsem se o vás nových dozvěděl, co jsem ani nevěděl. Tak teda děkuji. No, jsi šikovný tazatel a bylo to s tebou příjemné, tak vydrž. Děkuji. Tak nashledanou. Nashledanou.